Tak, už sme teda na treťom dieli Raimiho trilógie a zároveň na všeobecne chápanom najslabšom dieli tohto Spider-Manovského vesmíru. A opäť prichádza moja tradičná otázka. Kedy a ako sa vám to páči teraz? No, tento raz si zoberiem prvé slovo ja, vzhľadom k dvojke a ako to dopadlo. Takže ja opäť poviem, že nepamätám si, ale zdá sa mi, že trojku som už videl v kine. A ja? Áno, trojku som videl v kine, a nemám ju na VHS-ke. A to je, to akože, aj som rád, že ju asi nemám na VHS-ke, úprimne. A nie, ju nemám na DVD-čku, ako jednotku a dvojku. No. A tá trojka, no, bola taká, akože, tak tým, že toto celé vychádzalo, keď som bol relatívne ešte dieťa, alebo už taký puberťák potom neskôr, tak aj tá trojka bola pre mňa zo začiatku, že fajn, že bol tam Sandman, už brutálne efekty tam boli, že tam už to CGI-ko naozaj bolo, že vynikajúce, že tam bolo na brutálnej úrovni a tak, a ten Venom a jedno s druhým. Len furt som sa nevedel ubrániť tomu, už aj ako menší, keď som to pozeral, že nejaké divné to bolo. Áno. Nejaké divné. A ešte do toho spomeniem teda Harryho na snowboarde, čo bolo, že úplne mega odveci. A ja som stále teda porovnával, ja tým, že som nemal načítané komiksy, ja som stále porovnával s tým animákom vlastne 90-ko, iné, ktorý sme teda vyrastali. A tam sa mi napríklad páčilo, bolo super, že tá Venom scéna v tej zvonici, že tá tam bola presne tak odzrkadlená, že to bolo úplne úžasné všetko. Ale furt mi tam od začiatku niečo smrdelo a nebavil ma ten film až tak, a preto som ho ani nevidel tak veľakrát. Už dneska viem, už keď akože tie filmy a to všetko tak inak rozoberám, vnímam, chápem, že už sme takíto maniaci, tak už viem, kde boli všetky tie problémy, tie aj rozoberieme samozrejme. Ale hovorím, že už ako dieťaťu sa mi niečo na tom nezdalo proste. Sandman bol taký poslabší trošku záporák osobne, Venom bol divný, lebo Venom mal byť veľký, nabúchaný a bol taký... Taký malý Venom, taký Venom teenager to bol proste. Baby Venom. No a proste a tá linka okolo Harryho, to bolo úplne že mega divné, však on tam nebol vôbec proste a potom sa tam objavil na snowboarde a celé to bolo na prda. Aj tá emo verzia Tobyho Maguirea s tou Ofinou a tak. To je scéna, z ktorej si robia prdel ešte dnes. A to je už 13 rokov. No. Takže to sú moje také nejaké prvotné pocity a dojmy z toho, že aký bol pre mňa aj v detstve Spider-Man 3. Čo, Pavle? No, ja som to videl v kine, tešil som sa na to ako malý kluk, sížil som trailery, všechno proste nadšený. Když som vylezl z kina, tak u mňa převládalo takový to fanuškovský nadšení nad tím celkem. A pak som si uvědomil, po čase, kdy som to viděl několikrát, že to není tak dobrý, jak by to mělo být. Odstupem času, s tím, jak jsem nakoukal i jiný filmy, jiný komiksový filmy, tak dokážu pořád ocenit to řemeslo, pevnou ruku sama Raimiho, ale není to bezchybný film jako dvojka. Prostě je to dobrý film, dal jsem tomu 7 z 10, kouknu se na něj, ale chybí tam to, tak má to srdce, ale už nebije jako zvon. Prostě to bylo pěkně povedané. Je tam cítit takových věcí, které tam jsou, které by tam mohly být skvělé, kdyby to bylo třeba rozdělené na dva díly. Třeba Gwen Stacy, Kapitán Stacy, mnohem větší prostor pro Eddieho Brocka, ale je to všechno takový na sílu, je to křečovitý. A prakticky to zabíjí to všechno kolem. Jo, jako ten vztah s Mary Jane, Harry, to funguje superově, je dokonce, jak bych chápu, proč je tam ta scéna, jako to jeho chování, to, jak je napadený Venomem, jako logicky, dává to smysl, ale je to špatně natočený. No, a je cítit, že Raimiho toho bylo moc, jo? No. Ani soundtrack už nerobil vlastně Elfman v trojku. Oni se pohádali. A je to cítit. Je to cítit. Oni se pohádali. Taky nevím. Elfman s Raimim se pohádali. Ano, to ani nevím. Oni se hodně pohádali. A... Kvůli čemu? Nevím kvůli čemu, ale nemluvili spolu snad 10 let. 10 let spolu. To vážně? Ty kolko, to vůbec nevím. A je to, ta trojka má úžasné momenty. Fakt ta scéna s tím jeřábem, to je geniální, nebo souboj se Sandmanem. Je skvělé. Ono ta trojka má podle mě
dobré nápady, jo, ale blbo domyslená. Proste. Áno, a nechajme aj Ondra povedať, prosím nikdy, vás. Nikdy. Dobre, no tak první střed, to už je doba, kdy si pamatuju aj pomaličku trailery, jo? To už nějak, tak nějak fungoval internet, fungovalo YouTube pomaličku, takže existovaly nějaké trailery, v kině jsem na tom nebyl, takže mě to znova potkalo nějakých pár měsíců na DVDčku, jako všechny předchozí díly, ale protože to není tak dávno, i když teď už docela ano, ale přesto si to pamatuju a jak vlastně říkal Pavel, že tam je, že to je také překombinované, že, nebo jak říkal Šugi, že tam jsou dobré prvky, ale jsou špatně natočené, tak já spíš řeknu, že jsou špatně napsané, protože ten scénář je strašně velký maglajs, dělal ho vlastně Sam Raimi se svým bratrem, takže tam už nebyla nějaká třetí osoba, která by... Lenže je problém, že ten scénár museli prepisovat ještě počas natáčení. Ano, protože tam jsou zásahy studia, k tomu se později dostaneme, ale co se týče vlastně těchto dvou, tak i ta Raimiho režie selhává, protože už je toho na něho moc, dělá vlastně režiséra a scénáristu, plus mu ještě studio říká, my tady chceme mít Venoma, ale já chci mít jenom Sandmana, tak ho tam prostě musí dát, jinak by ho možná i v půlce natáčení byli schopni nahradit jako režiséra, kdo ví. Zároveň vlastně Harry Osborn, který se budoval jako záporák pro třetí díl, ten finální, nebo alespoň teda zdánlivě finální, protože měla potom vzniknout i nějaká čtverka, tak tady dostává úplně minimum prostoru. Je tady vyloženě křečovitě scénaristicky napasovaný v prvních 10 minutách, kde se střetne už s Peterem, který vlastně nemá svůj oblek. Takže jsou tam jakoby jenom oni dva, jako kámoši, kteří se tam mydlí. Najednou dostane tyčkou do hlavy a probudí se až v půlce filmu. Jo? A do té doby se nám tam vlastně doslova vytvoří Sandman. A potom někde v té půlce filmu vlastně scéna v kostele se nám ještě vytvoří Venom, kdyby to náhodou nestačilo, jo, tak tady máte ještě dalšího třetího záporáka. Asi tak. Jo, ale tak ja chápem to štúdio, ako rozmýšľalo, oni si určite povedali, Ježiš, Sandman, že to je, ten není až možno taký známy, ten je proste taký slabší, nudnejší, však to vyslovene bol zásah produkcie, no. Harryho už všetci poznáme proste, tak musíme tam dať teraz niekoho veľkého, nie? Teraz veľkého, rýchleho záporáka, ktorého všetci poznajú, dajme tam Venoma. Hlavne je to rok 2007, takže už pomaličku sa nám tady vlastne rýsoval Joker a jednoduše tam už je ta konkurence, ta válka, jo, DC versus Marvel, kdy prostě DC přišlo s Jokerem jako nejslavnějším záporákem pro další díl Batmana, tak oni chtěli vytáhnout pro Spidermana opět Arch Enemy. Nejslavnějšího záporáka, kterým je Venom. A aj keď podle mě Green Goblin. Teda Green Goblin, ale tak toho už tam měli, že? A Harry ho prostě využili strašně špatně, tak jim další v pořadí zbýval ten Venom, tak ho tam za každou cenu vlastně studio protlačilo, aby se v tom filmu objevil. Jo. Můžu mít menší vložku? Jasně. Takže... Nie, nemůžeš. Když se... První důvod asi je takový to, že Raimi miluje starý komiksy se Spider-Manem. Takže Green Goblin je typický padouch z prvních jakoby třeba 20-30 čísel. Jo, rovnako Octopus. A to samý Sandman. Jo, Raimi tohle chtěl a právě ve čtvrtém díle chtěl zapojit Vultura. Ano, ale Venom se objevil až v čísle nějakým 300, což je obrovský. Hej, to byla až McFarlaneová éra. Ano, a to, jak jsi zmínil, že Harry dostal trubku a zapomněl, to je taky v komiksech. Jasně. Ale jde o to, že Raimi toho Venoma tam nechtěl. Ne. Jo? Co si budeme povídat? A bez něj by to i fungovalo. Byl by to lepší film. No. A díky tomu, že sám Raimi řekl, že Venoma nemá rád jako postavu, tak je to i vidět na tom jeho přístupu trochu. Určitě. Určitě.
Já mám v komentáři napsané, že Sandman do toho filmu nepasuje mnohem víc, protože jediné poutko, které ho spojuje se Spider-Manem, tak je vlastně scénaristické kliše, a to je to, že já jsem zabil strýčka Bena a ne tam ten týpek, o kterém si to myslel první dva díly. Jo? To je také hrozně klišovité. To bylo dost lacné, to bylo dost lacné, s tím souhlasím těž. A navíc v závěru mu nakonec stejně Peter odpustí, takže k čemu to celé bylo? To tam podle mě i tak bylo pridané až ex post, protože ono by to tam ani vůbec nebylo potřebné. Ono by tam stačilo iba, kebyže má tu dějovou linku, že chce zachránit svoje umírající dítě. Ano, jenomže... Tak to presne sme včera so Šukým rozoberali, že to by úplne stačilo a úplne by to stačilo. On má, Sandman má motiváciu proste, Spidey už vtedy je, mesto je jeho. Dávaj mu kľúč od mesta. Jeho, to, on je neoddeliteľnou súčasťou, presne, neoddeliteľnou súčasťou je proste toho. A stačilo iba to, že Sandman robí bordel proste v jeho meste jednoducho, tak Spidey ho ide riešiť. A to je potom ten dostatočná akože motivácia. Už no a tomu ten Harry a bohate by dostačilo. To jo, jenomže ja nesouhlasím s tým, presne, tam presne, s tým Sandmanem presne. Není vlastne žádny inačí konflikt. Jako dělá bordel, dělá jaký bordel. On chce akorát získať peníze na operáciu pro svoji dceru. Ale on jako vlastně k těm svým superschopnostem přijde nešťastnou náhodou, jo, není to jeho záměr. Je to vynikající. Mně se jako sbírá se prvníkrát u sebe. Oni vtedy študovali, tuším, nějakých 82. piesku, len aby mohli naanimovat to skladání dohromady. A v těch scénách ve městě používají aj reálný písek a nebo rozemletou kukuřici. Dokonce. Mně se pamatuje na tu scénu, jak Spider-Man dá pěstí a projede tím... Hej, to je priamo z komiksu. Víte, jak to bylo natáčený? Jak? Raimi sehnal jednorukýho boxera. Ano. Dal ho do obleku Spider-Mana, aby byl ten efekt takovej. OK. Tak to je dost halus. Jednorukýho boxera, aby prostě tam bylo, jak ta ruka zajede, tak a ten konec ruky byl dodělaný počítačem. A nebo tam byl prostě jakoby skrz záběr nějak dodělaný. OK, to je super. Je to vlastně ta... Ne, a tohle, když prostě víte takovýhle věci, tak vás prostě pak jakoby mrzí, jak ten film... Dopadou. Jo. Že málo to potenciál, mohlo to byť super, to sa proste, vidím, že sa všetci zhodneme na tom, že jednoducho Venom tam nemal byť, ono naozaj krásne by stačilo, keby proste bol tam Sandman, robí niečo zlé, je to niekto nový a ten Harry má bez snowboardu, keby bol však Harry. Kebyže fakt nosí proste iba ten Green Goblinácky kostým, úplne by to stačilo. Jo. Lenže oni potrebujú predať hračky, podľa mňa, to je jediný dôvod, prečo mu dali nový kostým. Ale ne, tak ako kdyby tam nebyl ten Venom, tak by Sandman mohl dostat víc prostoru, mohli by ten jeho charakter mnohem víc jakoby ano, rozpracovat. Ano, tam není vyloženě prostor pro rozpracování nikoho z nich. Ani Petra, ani už Mary Jane a už vůbec ne Gwen Stacy, která tam zase v půlce filmu vyšumí do prázdna. Ale ještě jsem chtěl zpátky navázat na toho Venoma, že Spider-Man je s ním propojený mnohem víc, díky tomu jednak, že on jako první je emo Peter, že jo? Jako první vlastně získat to superschopnosti, pak se jich zbaví, ale ještě během toho stihne připravit Eddieho Brocka o Ben Stacy, o jeho práci, o jeho partnerku a tím vlastně toho záporáka vytvoří nevědomky. A to se vlastně stane prvýkrát za celou trilogii. To se stane, ano, přesně tak, poprvé, kdy to vlastně není nějakou nešťastnou náhodou nebo někde na pozadí, takže za to vyloženě může Peter, což je dost jako scénaristicky dobře udělané, ale vzhledem k tomu, že to je už třetí záporák, tak je to tam zbytečné a není čas to nějak dál prohlubovat. Takže pak následuje scéna, kde se Sandman s Venomem střetnou někde v uličce a prostě si jako podají ruce, tak a teď zabijeme. Ano. Pojďme vytvořit tým, zabijeme Spidermana a tím to hasne. A zase si tam vytáhnou Mary Jane, kterou tam uvážou v taxíku někde. V mrakodrapu. Aj na tu přišli jinak úplně takým debilným způsobem vlastně. No, to je vyloženě scéna do traileru. Ono hlavně...
Jo, ono hlavne ten Venom, proste celá tá linka okolo Venoma, ono by to bolo aj dobre, ono by to bolo fakt fajn, ale keby to bol samostatný film, keby to proste bolo v nejakom ďalšom pokračovaní a zamerali by sa naozaj plnohodnotne na Venoma, nedaj Bože, by tam ešte nejak masakra zakomponovali potom, alebo niečo. Ale dobre, to už akože preháňam, ale hovorím, keby toto nechali tak, jak sme sa bavili, bez Venoma, tak by to bol super film. A Venoma, keby urobili toto, to môže byť zameraný na Venoma. Celý jeden Spider-Man môže byť na Venoma zameraný. A to by tak šlapalo, tak dobre by to bolo. Eddieho Brocka si kľudne mohli nachystať už teraz. V tej trojke proste. Ako jeho teda konkurenta v Daily Bugle. Fotografa jedno s druhým. Inak viete o tom, že bol Eddie Brock spomenutý už v jednotke? Áno, bol. Vtedy, keď hovoril, keď bol prvýkrát na scéne John Jonah Jameson a hovoril, že nemáme jedinú fotku Spider-Mana, zavolajte Eddieho Brocka, ten natočil nahú, neviem, už trú herečku a zvládol to za jeden deň. No, to som vlastne ani nepostrehol včera. Řekne to ten Černoch, ten kolega, ten redaktor, že Eddie na tom pracoval už týdny. Áno, áno. Na získanie tých fotografií a to je vlastne narážka na tady toto. Akorát teď neviem, jestli... Julia Roberts, o tej nahé fotky získal. Jo, to taky. Ale teď neviem, jestli mě to vlastne sedí vôbec do té trojky, jestli v té trojce on teprve nenastupuje ako redaktor do Daily Bugle, víš? On tam nastupuje a prvýkrát ako stály zamestnanec. Jo, takhle, jo. Tak to potom, jo, no. Vlastne o to sa oni dvaja s Petrom preli v tej trojke. Mhm. Jo, ale... Áno. Ale mne ešte vadí, čo sa týka toho Venoma, casting. Akože neviem, či vy ste s ním v pohode. Ja ale... som videl tie roky 70 a tam bol dobrý. Ja akože môže byť, ale na Venoma sa nehodí. Na Venoma sa nehodí, podľa mňa. Hej, no. To bol castingový omyl, podľa mňa. Mm-hmm. No. Podľa mňa castingový omyl i Tom Hardy ako Venom, ale... Ja, ale však on je taký v komiksoch o Eddie Brock, vieš? On je a podľa mňa akože Tom Hardy zachránil Venoma, inak by ho ten film nikto ani nezakopol. Jako jeho jméno určite, no. Ako kdyby měl solovku Topher Grace, tak na to nepřijde nikdo, že jo? Prostě není ten typický vymakaný kluk. To je takový Venom Holland, jo? Jako nějaký 20-letý chlapeček, hubenej... Jako počátky Venoma. No presne, že teenager Venom je, a je. Hardy by byl jako už 35-tník nebo 40-tník Venom. No. Je to smutné. No, sme tak poklesli všetci zrazu. Po tej dvojke, ako sme boli všetci úplne nahypovaní. Hlavne ja teďka, jak som si to dával vlastne v tom maratonu, tak som doufal, že ta trojka nebude až tak špatná. Ale protože ta trojka fakt ignoruje nebo úplně šlape na ty dobré věci, které byly v prvních dvou dílech, tak tomu se jako nedá napálit nějaké z nostalgie a lepší hodnocení než 7 z 10, protože je to fakt velká škoda. A když víš, že zatím stojí pořád ti stejní lidi a stejní herci a je to prostě uzavřená trilogie, tak je to fakt smutné, jak to dopadlo. Jasné. A to je zase sme pri tom probléme, ktorý je problém proste už dlhodobý a veľký a to sú tie štúdia proste. Ja, zase tie štúdia musia do toho kecať a nenechajú proste, dneska už nemajú tí umelci proste nejakú slobodu tvorby, okrem A24 samozrejme, čestím, ale tak tí robia úplne iné štýly filmov. Tak. Ako myslím si, že tady v tomto roce to určite začalo. Dalo by se říct, minimálně v tomto žánru, nebo takhle, začalo se o tom mluvit, protože internet fungoval mnohem jinak, takže ti lidi mohli ukázat prstem na to, či je to chyba, jo, Avi Arad jako producent, teď nevím, jestli Marvel Comics, nebo Sonyho, myslím Marvel Comics. Marvelu. On vlastně dohledal ještě s Feigem na jednotku a dvojku, tuším, a i na X-menu. Na X-menech a tak různě, takže dohlížel vlastně nad tady tímto, jenomže tady už si udělá mnohem větší jméno a prostě začal kecat a v hlavě nebo v očích měl jenom peníze a chtěl tam nacpat tu postavu toho Venoma, aby na to mohl kasírovat penízky. Tak on strašně ho chcel už od druhého dílu, lebo byly obrovské očekávání, že prostě v dalším díle by mohl být Venom a on prostě je tak že tam sa presne stalo to, že nie vždycky je dobré vyhovieť fanúšikom. No. Přesne tak. Zvlášť, že je to takhle prekombinované a na silu vložené. Hej. No, mňa najviac... Pardon. Jak sme zmínili ty studia, tak když kouknete třeba na konec Temný rytíř postav, jak je tam
naznačen, že by tam mohl být Robin. Mm-hmm. Já si nemyslím, jako, že by tohle si tam zrovna Nolan dal, ale že to tam dal jakoby ze strany studia trochu, je to, jak je to tam naznačené. Nevím, jak vy to, tu scénu vnímáte, ale tohle mně přijde úplně podobný, akorát, že Nolan si prosadil, že tam prostě Robin nebude. Já si myslím, že to stejné. Ono hlavně Robina tam nechcel Christian Bale. Christian Bale odmítal hrát, keby bylo vo filme Robin. Protože ano, Robin. Dobře urobil. No. Ale dobře udělal, ano. Ale jo, máte pravdu, jakoby ty studia dávají ty prachy a nehdy je potřeba vyhovět fanouškům. Ano, ty zas můžou říkat, my máme nečtený ty komiksy, ten svět známe líp než vy, ale my nemáme 200 milionů, abyste podle mě, a práva, abyste natočili film, jaký chceme my. Já myslím, že tímto oslým můstkem se můžeme přesunout na Amazing Spider-Mana, který následoval jenom po 4-3 letech, nebo jak... Já bych se ještě, ale předtím vrátil k té čtyřce. To som chcel povedať, že mňa zaskočil Shuggy tým včera, lebo to som ja napríklad nevedel, že Bruce Campbell, Most Legendary Bruce Campbell, že on vlastne mal byť ten Mysterio, si mi spomínal. Áno. Že jeho tam mal doviesť v tej štvorke, ako keby do... Ale to je škoda. Som rád, že sa to nepodarilo inak nakoniec, lebo ja Mysteria milujem. Mysterio je pre mňa úplne, že jeden z top záporákov. A bolo by mi ľúto, keby ho iba takto odpálili. Hej, lebo vlastne na storyboardoch, ktoré boli zverejnené z tej plánovanej štyrky, tak vlastne ono to mala byť úvodná scéna, kedy vlastne privádza na policajnú stanicu už zatknutého Mysteria Spider-Man. Áno. Jo, to je pravda, no, že by tam bol akoby takové... Vlastne a hlavným záporakom tam mal byť John Malkovich ako Vulture. Jo. Přesne tak. A vlastne ešte sa tam mala vlastne ukázať ženská Vulture, ktorá mala byť urobená ako Felicia Hardyová, ktorá bola v komiksoch Black Cat. Ano, a to jsme potom vlastně viděli už v Amazing Spider-Man, takže druhým oslým můstkem se k tomu vracíme teď už. ty jsi někde písal ti oslý mostíky, alebo to iba tak dítě už zrukávu? Na to tak vychází po pořadě, takže jako dobré, no. A mě to odkoukal od Infa, určitě. Který je to rok? 2012? Nebo 2012, hej. Ano, 2012. To už je doba, kdy byly dva Ironmanové, jeden Kapitán. V rok, kdy vycházel Dark Knight Rises. Dark Knight Rises. A Avengers byly, přesně tak. Takže to už je úplně jinačí doba, jenom během kolika? 5 let. A tak. Tam největší problém u toho ASM, když použiju tu zkratku, tak je, že oni sami nevěděli, jestli mají dělat reboot, a nebo navázat, ale s jinými herci samozřejmě, na to, co bylo už řečené, ukázané. Ano, oni vlastně oni zase vlastně robili to, co urobili při té trojke, že chceli zase natlačit do štvorky Lizarda, alebo urobiť už úplne nový remake s novým hercom a dať tam toho Lizarda proste, lebo toho Lizarda chceli do ďalšieho dielu. Bez vybudovaného vzťahu síce, ale... Hej. Áno. Ono vlastne úplne prapôvodne, když sa ty storyboardy z té Raimiho čtverky hodili ze stolu, tak Raimi byl ešte stále u kormidla a měl natočiť vlastne Amazing Spider-Mana, jenomže tam už sa nepohodli. Tobey Maguire už nepodepsal smlouvu, nebo nechtěl v tom pokračovat, ani za hodně vysoký honorář, který mu nabízeli, a tím pádem vlastně samo se rozhodlo, že se půjde tou cestou toho soft rebootu. Hej. No a bola to veľmi zlá cesta. Ale ja vám rovno poviem, že toto porozoberajte kľudne spolu vy traja, lebo ja to nenávidím. Ja som jednotku nedokázal dopozerať ako fanúšik a ešte relatívny tínedžer. A to sa nebol takto zameraný na to, že sledujem kameru a všetky tieto veci, že to som ešte len tak konzumne hltal tie filmy a aj tak som to nedokázal ako veľký fanúšik Spider-Man. Myslím, že ASM-ko nebudeme nejako hlbšie skúmať, pretože máme všetci asi na to rovnaký názor. No, je to taký trash, že ja o tom neviem ani rozprávať, čiže rozprávajte sa. Podľa mňa najväčší problém Amazing Spider-Mana je že to, je to Spider-Man. Že vychází z komiksový série Ultimate Spider-Man. Ultimate Spider-Man, který dělal Bendis. No. Který dělal Bendis a který to jakoby dělal úplně jinak. To jsem včera vzpomínal Kevinovi, přesně. Pro nový čtenáře, pro čtenáře, který jsou narozený kolem roku 90, což jsme... Hej, to bylo přesně pro nás Robin Spider-Man.
A vynikajúco. Ano, to byl pro nás robený Spider-Man, kdyby jsme neznali seriál a neviděli Raimiho filmy, tak jsme z toho Spider-Mana nadšený, ale... Z komiksov, nie z toho filmu. Ne, jako ten film má spoustu chyb, ale... Ten film je nejlepší vtedy, keď to není Spider-Man, vtedy, keď je to romantická komédie. Protože Mark Webb, který vlastně režíroval Amazing Spider-Manov, tak je režisér jeden z nejlepších romantických dramédií 500 dní zo Summer. Ze Summer, ano, ano. No. Ale problém v tom filmu je to, co si teďka řekl, že nefunguje... Za mě tam nefunguje Spider-Man. Ano. Nefunguje jako postava, furt si sundává masku, ano. Nefunguje ani vztah s Lizardem, vůbec. Jako s Kurtem Connorsem. Jediný největší pozitivum na celém filmu je Emma Stone. Ano. A je chemie s Garfieldem, protože ta tam je. Protože oni spolu jakoby ve skutečnosti chodili. Oni vtedy začali spolu chodit právě, tuším, ne? Počas toho natáčení. Chemia je tam určitě dobrá a castingová volba je tam možná o něco lepší než Kirsten Dunst. I když jakože samozřejmě toto je Stacy, že jo, není to MJ, tak v tomto případě je to celkem jedno, protože ona zastává úplně tu stejnou roli, jako zastávala MJ v celé trilogii. A i když to si tak moc nemyslím, podle mě je tu na Emma Stone, jako Gwen Stacy, oveľa silnější ženská hrdinka. Si zober, že ona je tu prakticky vedkyňa, která je ještě před Petrom dokonce, lebo ona už pracuje v tom Oscorpe, víš? To jo. A hlavně intelektuálně je mu rovnější než Mary Jane, protože Mary Jane je vždycky jakoby označovaná, jakoby, že je hloupá, naivka. Krásná modelka. Herečka. Když to Gwen Stacyová je vědkyně. Jakoby chytrá ženská. Ano. A v některých přednostech dokonce prečije toho Petra. Dobrý, půjdem na dvojku, Amazing Spider-Man. Bohužel ano. Můžem to takhle vzít krátkou, no. Já to povím jednou vetou. Je to nejhorší Spider-Manovský film. Určitě. Souhlas. Souhlasím, ano, souhlasím těž. Je tam nejhorší záporák, samozřejmě. No i když tak jako Venom. Který z nich? Venom ze trojky by ho možná dohnal, ale Electro jako je... To je strašné. Jako, já nechápem, jako se Jamie... Jako, chápem, lebo mal několik milionů důvodů, proč se tomu upísať, ale nechápem, proč se tomu upísal. Kvůli dětem. Aby jeho děti mohli koukat na nějaký jeho film. Je, ano. Chápem. Protože natočil všechny filmy, které jsou Erko, tak prostě nějaký film, na který by se mohli kouknout i jeho děti. No tak to nevím, či není horší větší trauma pro nich, jako to Erko, no. To si jich poznáme na viacej. Jasně, no. A tak na té dvojce je asi nejdůležitější, že se nám tam vrací motiv s Petrovým otcem. To jsou jakože načrtnuté ty do budoucna, ale s tím Petrovým otcem je to tam nejzajímavější, protože jestli to chápu dobře, tak on žije. To jsou vystřížené scény. On žije? To jsou vystřížené scény. No, to je ve vystřížených scénách. To jsem neviděl, ale vím, že ta scéna vlastně zo začátku o ASM dvojky, tak ta byla ještě natočená k jednotce původně, ta z letadla. Ono bylo aj viacej vlastně tých scén, že budeme robiť trilógiu, tak to rozprestreme do každého dielu. No, přesně tak. Ale myslím si, že v té dvojce bylo načrtnuté, že Petrův otec má jakoby být stále naživu, proto vznikla ta vystřížená scéna. A ten film si celou dobu, nebo oba dva filmy si s tím tak nějak pohrávají, jako ano, možná žije, možná nežije. No a nakonec jsme se z toho nedozvěděli nic, protože třetí díl nevyšel. Já tady vidím úplně naprosto studiovou a scenaristickou neschopnost vytvořit něco kloudného. A když vidím, že třeba Drew Goddard, který dělal na Daredevilovi a chtěl udělat tu Sinister Six, si tady na tom vylámal zuby neskutečným způsobem. Protože studio mu říkalo, musíš tam dát tohle, musíš tam dát tohle, musí tam být tohle. A když takhle... Klasické somíčko. Jestli scénář přepisoval 20krát, tak pak už jako je to špatný. Nic, konec Amazing Spider-Mana, jdeme na Civil War. Ďakujem. Civil War a Holanda. Homecoming. Keďže jsme už Holanda trošku změnili, tak můžeme vlastně nadvezovat. No můžeme, však
Je to úplne jednoduché. Myslím si, že každý fanúšik Spider-Mana sa tešil, keď sa oznámil deal medzi Marvelom a Soničkom, že teda prepožičajú Spider-Mana späť do Marvelu a že teda bude zapojený do MCU. S tým, že prvýkrát sa nám toším objavil v Civil War, ak sa nemýlim. Civil War, kde bol krátko, ale mal krásny nástup, bol proste žhavý akčný, predstavil sa podľa mňa dostatočne proste a všetci sme sa teda čakali na jeho ďalšie filmy a teda na ďalšie solovky, kde ja musím za seba povedať, no my sme to tu už rozoberali v princípe, kde, ale teda za seba to tak nejak rýchlo zhrniem, lebo však to už máme predposlednú tému, že herecký casting, mne strašne sedí Tom Holland, lebo je to proste taký ten hravý Spider-Man, je taký ten Spidey, aký má byť, proste veselý, hravý, teenager jednoducho. On to Spider-Kido proste. No áno, ale ide sa znovu od nuly proste a je to super a môže ho hrať ešte veľmi, veľmi dlho a môže sa postupne vyvíjať. A dnes už vieme, to sme vtedy nevedeli, ale dnes už vieme, že Tom Holland vie hrať aj vážne role, vie hrať vynikajúco naozaj. The Devil All the Time. Dovidenia. Aj, tak ja myslím, že aj v Nic nás nerozdelí s tou povodní, ano. Kde hraje kolik 9-10 lety, nebo možná starší, tak jako to si myslím, že je taky docela slušná dramatická role pro něj. Takže já jsem to bral už tak, že jsem ho tenkrát znal, když ho oznámili a že jsem mu věřil, že jako herec to zvládne. Tak hlavně ono aj vizuálně prostě vyzerá prostě jako ten Spider-Man. Je to Peter Parker prostě, člověk podle mě ho pozrie a je to naozaj Peter Parker a to je super. No ale potom jsou tam už ty další neduhy, čo jsme se bavili, že teda už je zapojený do toho MCU, to MCU prostě nějakým způsobem funguje, tým pádom mu uchádza tá originalita, čo má proste Sam Raimi. Jednoducho uchádza tam to mesto, lebo on už je ponorený do toho celého, jednoducho toho veľkého, čo sa deje, Stark jedno s druhým a tak ďalej. A on tam ani nemá moc možnosť byť spojený až tak s tým mestom. No hlavne si viem, že výrazný a špecifický. Homecomingu vlastne, nebo když to vezmu chronologicky, tak v Civil War je ve Frankfurtu. V Homecomingu je potom od půlky ve Washingtonu. A Far Far From Home je v Praze, jo, na Staromáku. A v Londýně a v Paříži a kde ještě. Takže on vlastně v New Yorku není skoro vůbec. Hej, on je tam prakticky půlku prvého dílu. Jo, půlku prvého dílu a asi tak 5 minut. Infinity War je i ve vesmíru. No, ano. Tak že bol už všade okrem New Yorku. V New Yorku a Brooklynu. Jak sa tam pekne ukáže proste v tej Civil War a predstaví sa, že je proste z toho Queens a potom úplne proste to Queens je stratené, vôbec sa netýka proste žiadny film toho Queens. Mm-hmm. To je smutné. Hey, ale hovorím to, že to je proste, to je to štúdio a to je to celé to MCU, že to tam oni ťažko už to tam urobia, že veľmi ťažko. Ale tiež je také vtipné, keď on zadre, že I'm your friendly neighbor Spider-Man a proste nemá to nejakú... Nemá to toho podstatnenie, pretože on není ten sused proste. Není, proste stojí povedané na Ono to je povedané skôr z nejakého kamarádskeho hľadiska, než z toho, aký to má mať význam reálny proste, takže... Je to také, no, že akože ja ho mám rád, všetko, je to super, je to hravé, aj tie filmy samotné mám rád, ale nejsem z nich tak paf ako z tejto pôvodnej trilógie, respektíve z prvých dvoch. Môj asi největší problém je to, jakým způsobem je tam vykreslený vztah s Iron Manem. Mne prostě vadí, jak mám načtený komiksy se Spider-Manem a vím, že Peter Parker je jakoby... Veľmi ovplyvnený tou smrťou Bena. Či? Ne, chtěl jsem říct něco jiného. Peter Parker je v komiksech chytrej. Není to žádný blbec, není to... A tady prostě leze Iron Manovi do prdele, prostě má to být jeho otcovský vzor a on ho tam kolikrát jako malýho fracka mu tam dává poučení jedno s druhým, seberu mu oblé, tamhle to. A mě to strašně vadí, protože ta postava toho Petra Parkera je... samostatně dostatečně silná na to, aby nemusel mít tohle. Hmm. Aby nemusel jakoby poslouchat tyhle keci. To samý, proč by mu měl Stark vyrobit oblek, když si ho může vyrobit sám. Takový ty gadgety, tamhle to, čím víc tam přidává tyhle věci, to mě prostě odtahuje od toho přirozeného 16-letého kluka, který ho pokousal pavou, který si ušil kostým, který prožívá tamhle to, bojuje v těch čtvrtích, jako je Queens, s parouchama, který se prostě
objevili z nějakého důvodu, ať jdou vykrát banku, nebo nějaký projekt vědecký se nepovedl. To, jakým způsobem je to zapojené do toho MCU, do toho obrovského světa, je, to ubírá na kouzlu té postavy, na tom, co jsem poznal. Ano. To je pravda, to je pravda. MCU škodí Spider-Manovi novému, to je úplně je to pravda. Tak, no, protože tam ty prvky jsou na silu trošku zapasované, aby byl co nejvíc Spider-Man propojený s Iron Manem, to znamená s ostatníma. Hej, ale víte, čo je najväčší problém? Že novému Spider-Manu sice škodí MCUčko, ale kebyže sa odreže od toho MCUčko úplne, tak čo s ním spraví Sony? No, Sony je akože smrť pre čokoľvek. Akože už ten Venom si hovorím, že tam neby toho Toma Hardyho, tak by to bol že dosť podpriemerné. Jediné, prečo sa teším na tú dvojku, alebo relatívne som zvedavý, skore by som povedal, na tú dvojku Venoma, je to, že to točí Andy Serkis a to, že tam bude Carnage ako Woody Harrelson. Áno, presne tak, ale ten Andy Serkis tiež není úplná záruka kvality zase na druhú stranu. Ja som videl toho Mauglyho a podľa mňa bol dobrý. On ďal na druhým štábu natáčení Hobita, pomáhal Jacksonovi i s Pánem prstenů, takže on jakoby režijně ty zkušenosti má. Tam podle mě to bude od věce od cena. Ano, já vím, len hovorím, že není to záruka. Není to záruka. Jasné, proto hovorím, že se neteším, ale jsem zvedavý. Ano. No ja ešte som zvedavý, že čo s tým Morbiusom spravia, lebo podľa mňa akože Jared Leto je dobrý casting na Morbiusa, hodí sa mi tam proste. Trailer bol ale taký tiež, no, taký Venomový. Ono tu má ten klasický namodralý vizuál proste tých supernických filmov, vlastne k tomu sa môžeme aj vrátiť tým, že ako vlastne ten Raimiho Spider-Man ovplyvnil ten supernický žánr ako taký, pretože po úspechu tej jednotky sa vlastne vyrojili o filmy ako Daredevil, Elektra, Catwoman, proste o filmy, ktoré sa robili iba kvôli tomu, že boli superhrdinovia a chceli ich proste akokoľvek zadaptovať, len aby boli prachy. No. To boli strašne. Fantastická štvorka, ježišmaria. Yeah. Jenom je spátri sa tfíliť pre to sankne. Vlastne, a neviem, ale zase napríklad ja musím obhájiť v tomto prípade trošku fantastickú štvorku, lebo však opäť animák a ja som strašne bol z toho, som sa tešil a Chris Evans ako Human Torch proste zažeh. Mne sa to ľúbilo. Lidská pochodeň. Mne sa to docela páčilo, akože Silver Surfer už bol horší, hlavne ten Galactus, čo bol namiesto Galactusa mráčik. Som nepochopil, že je mráčik. Oni chtěli použít planetu Ego, ale neměli na ně práva. Aha. Kdo vlastně má na ně práva? No, práva na ně měl Marvel, jakoby Paramount a Paramount. Aha. A na tohle měli 20th Century Fox a oni se nedomluvili. Proto vznikla nějaká klauzule zase, oni... Proto třeba ještě nemůžeme vidět třeba Namora, na kterýho má práva Universal, který má práva i na samostatný film celkem. Proto Hulk nikdy nemůže být v názvu filmu. Hej, proto vlastně to skončilo při Incredible Hulk s Edwardem Nortonem. Jo, 2008. A všechno je to takovýhle úplně zbytečně překomplikovaný. A co se týče Morbiuse, no, ten film má pro mě, vy máte krásné slovo, mám to ve vagíně. Ja neviem, ja som akože zvedavý, ale to Soničko nerobí to proste dobre, to Sony. Kto vlastne točí toho Morbia? Neviete? Neviem. A ja si bojím, že oni až jakoby pustili sa třeba do Kravena, tak to dopadne špatne. Fúha. Proto je to bude... To je proste vidieť, že proste oni to chcú vydojiť, jak sa len dá. Proste aj tie, Sinister Six, čo mal vzniknúť ten samostatný film, aj to Silver and Black, kde mal byť proste tá strieborná líška Black Cat. Proste XY filmov proste zo Spider-Manského univerza bez Spider-Mana. Proste to je. Ale teraz, jak majú tú novú zmluvu, vlastne Marvel a Sony, že oni prakticky majú ešte na tú trojku, tuším, spoluprácu, na trojku Spider-Mana a ešte na dve účasti Spider-Mana v iných filmoch.
Oni naschvál teraz budujú v tých Spider-Manovských solovkách charaktery, ktoré sa budú proste objavovať mimo MCUčku v tých Venomoch a v tých Morbioch, pretože videli sme vlastne už v traileri na Morbia Michaela Keatona ako Vulture. Podľa mňa oni budú chtiť udelať i jakoby, třeba Silk, ktorou taky pokousal. Áno, však to má teraz točiť Olivia Wilde, ne? Tam má dělat Spider-Man. Aha. Spider-Woman a Silk sú dvě rozdílné. No ja viem, postane. Ja som čítal aj Silk, aj vieš, ono ide o to, že ktorú Spider-Woman, pretože Spider-Woman je aj Gwen Stacy. No, ale to je z paralelného sveta. Áno, ale ja by som oveľa radšej chcel tú Gwen Stacy ako, ako Spider-Woman, ako film, proste, kebyže to má Kebyže to má ešte aj spojitosť s paralelnými svetmi, tak by to bolo tak geniálne. No a teraz môžeme dať Pavlov krásny mostík, aby sme nezakončovali nešťastne tento celý podcast a ukončili to jednou obrovskou peckou, ktorá prekvapila určite veľa divákov a mne aspoň vytrela zrak úplne, že nečakal som, že idem na taký animák, že až tak bude dobrý. A to je teda Spider-Verse, alebo jak to bolo presne? Spider-Man Into the Spider-Verse. Into. Od vlastne Phila Lorda a Rodneyho Rotmana ako zo scenaristických postov a je to neskutočná šlaha, ktorá ktorá vymyslela vlastný a nový animačný systém, ktorý si vlastne Soničko potom nechal patentovať, aby vlastne ho vlastnili iba oni. No my sme videli v reále proste rozhýbané komiksy. To bolo pre mňa to neskutočné, že to vyzeralo ako proste rozhýbaný komiks, že ja som pozeral na komiks, ale proste hýbal sa a bol to film a bolo to neskutočné. Fakt, čo vy chalani, čo teda akože, aké máte pocity? Nejkomiksovejší komiksovej film. Ešte je tu Hulk od Anga Leeho. Ale to není až tak dobrý zase. Tam to nepasuje moc dohromady. Ale tam sa tiež používajú panely komiksové, vieš, tak kvôli tomu. A je tam Nicolas Cage. Je tam Nicolas Cage prostě jako Spider-Man Noir. Ne, je to fakt pecka, je to chytrý, má to nápady, nabitý easter eggama, který jsou prostě wow, jako to, ta práce s detailama, u toho jsem prostě slintal blahem, když se tam třeba objeví jméno Bendise v telefonu, když tam jsou různý záběry. A tie odkazy na Raimiho trilógiu, vlastně ano, to je úplně brutál. Úplně pecka, fakt jsem si to v kině užil a ten odkaz na konci na Stana Leeho, to a zvlášť, když pak on... Dýchaj, Pavel. Na to umřel, no, když on pár dní předtím umřel, to fakt neskutečný film, udělal mě velkou radost. Skvělo napísaný, prostě ten Kingpin, prostě úplně skvělo. V kuse šlape a ten film v kuse šlape, on non-stop ide, to normálně to začne a skončí a mezi tím tě nedá ani na sekundu vydýchnout. To je kvalitná scenaristická práce prostě. Určitě. A hlavně pořád já poslouchám třeba tu písničku Sunflower. A já. A jak tam běží prostě i ten text, jakoby ty písničky v tom videoklipu, to je úplně něco krásného. Je to, tohle se povedlo a ukázalo to, že Miles Morales může být postava, se kterou se bude moc pracovat i ve filmech. Teďka ho jakoby představili i Spider-Gwen, Spider-Noara, tam ty dva Spider-Hema a tu... Tu anime, inak tu vymyslel Gerard Way, frontman skupiny My Chemical Romance. Tak tyhle dvě Spider-Man a tuhle Asiatku tu podle mě nepoužijou, ale Spider-Noir, kdo ví? To, já by som chcel solovku s Nicolasom Cageom. Kdo by nechcel? Nicolas Cage, největší legenda. A Spider-Gwen dřív nebo později určitě uvidíme. Jaj, to by bolo krásne. Myslím, že vyvrcholíme veľmi dobrým pocitom do budúcna, aspoň z tej animovanej časti budúcich Spider-Manových filmov. Tak hele, máme tu ešte jeden pozitívny prvek a to je návrat Raimiho do Doktora Strange 2. Akorát. No a teraz konšpirujte. Ne, já na tohle téma nechci mluvit, protože bychom to protáhli ještě o další půl hodinu, protože těch věcí, které bychom tam mohli zmínit, je neskutečně moc a
Já bych to v tomhle bodě ukončil, protože jsme si skvěle popovídali o spidermanských filmech. Já mám teďka chuť si pustit jakýkoliv film. Já si jim pozit Spider-Verse. Já těž mám Spider-Verse, si mám chuť Amazing. Pozrat, je strašnou teraz. No. Yeah. Takže bylo to skvělý povídání. Určitě. Doufám, že to bude bavit i ostatní a dozvědějí se nějaký nový informace. Určitě. Doufám, že naši počúvatelé vydrželi počúvat až sem. A ak áno, tak určitě napíšte nějaké kodové slovo, které právě vymyslíme s chalami do komentárov. Napíšte Spider-Sense do komentára, ak ste nás dokázali dopočúvať až sem. Áno. Tak ja by som sa rád teda rozlúčil s vami, milí podpointiaci. So mnou tu bol dneska Pavel. Čau. Ondra. Čau. A náš špeciálny host Kevin. Zvláštny host Kevin, ahojte. A samozrejme, toto bolo Ostré komando, ja som Šugi a ďakujeme za pozornosť. Čaute.